Ahoj a já vás vítám u dalšího středověkého dobrodružství a ano, když se to zdá ti být nemožné, tak momentálně se koukáte na multiprvou bitvu, co se týče bez v modu obléhání. Já jsem snad obléhací bitvu natáčel snad jenom jednou a to živě, takže, ale jak jsem vlastně mluvil v posledním videu, tak vlastně jsem se ptal, jestli byste třeba chtěli vidět tady obléhání, co se týče, co hrajeme 2v2 s Michalem, ten stejný turnaj, akorát já jsem tady toho tady hrál jako jeden na jednoho, tak tohle je právě první bitva, kterou jsme vlastně odehráli. A jak vidíte, nepřátelské trbušety už tady míří na naše hradby. A už letěj. A padají tady. Což je špatně, protože nepřítel by měl mířit na roh, protože to udělá větší díru v hradbě. No nicméně, vystoupáme z naší kamerou do oblak. A je to teda 2 na 2. Já hraju za Principality of Antioch. A Michal právě tady hraje za Castilii. Oproti nám jde hrače jména si nepamatuju. Ale právě jdou Lotrinsko a to druhý by měla být Svatá říše římská, ano. Což k mému velkému údivu na Siege bitvu má dvakrát jízdní crossbowmeny, třikrát zlatě vylepšený. Peníze tady, já si prostě v tom Siege nemůžu pomoct, ale my jsme měli nějakých 15 000 a nepřítel měl 21 000. Což je prostě 6 000 rozdíl, což je prostě brutálně vrost, no. Plus samozřejmě, dost se debatovalo o pravidlech, hlavně z toho důvodu, že vy si vyberete jednu frakci a vlastně se obráte po celý turnaj, vlastně jak jsem hrál ta 1v1. Takže já jsem si vlastně vybral Antioch, ale teprve potom vyšly pravidla a zjistil jsem, že já můžu mít třeba jenom jednu šok pěchotu a nepřátelé a ostatní frakce můžou mít tři. Takže já jsem se o tom bavil právě s tím organizátorem, říkal jsem mu, že to byl blbost, ale je to jeho turnaj, jeho pravidla, takže tak, nicméně. První útočná vlna už tady na nás jde, krom toho, že se nám tady střelí do hradeb, který brzo padnou. A jak si můžete všimnout, máme tady armádu těch stejků, to je právě proto, aby jich pár tady poumřelo. Jediné, jsme to nedávalo, bylo na cestu, kdybychom najednou chtěli jako výjíždět z kavalérií. Armádu myslím, že moc představovat nebudu, protože na to bude čas, tak jo. A vidíte, že právě už tady první mrtví němečtí halapartníci, kteří právě útočí tady na tu sekci hradby, kterou vlastně hájím já. A potom tady lotrinští meče, který jsou docela dost dobrý, tady právě útočí na bránu. A právě proto tady Michal rozmisťuje kuše, aby do toho střílili. Já tady do toho rozmisťuju vlastní kuše, víte, že už do toho střílíme, protože máme na hradbách a navíc já tady vycházím se svýma mečema, abych vlastně přerušil jakože tu interakci rozbíjení té brány a hned se stahuju, sice se čtyřma mrtvýma, ale naše kuše momentálně do toho střílej. Nepřátelský, halapartníci mají 7 ztrát, ale bez nějakých větších problémů se dokážou dostat tady. Já jsem vlastně tady připravil, koukám, že moje kuše už tady střílejí trošku zbytečně. A udělal jsem jim tady mezeru, protože tady je chci obklíčit z obou stran a ještě do toho chci střílet právě těma kušema. Nepřítel se stahuje s 21 ztrátama, takže první kolo jsme vyhráli. Máme tady díru, ale Michal velice dobře to tady předpovídal a postavil tady barikádu. Takže tady to máme pokryté. Na druhé straně potom tady přijde útok branidlem, to bude taková zajímavá část bitvy. Ale nicméně máme tu teda první část, kdy halapartníci tady jdou na hradby a moje kuše tady odsud odstřelujou a já je právě tady skřípnu. Takže momentálně tu máme první souboje na hradbách. Tak teď, on se tady skutále hlava, vidíte, stůj. Hlava. To se skutálila dobře. Jo, tady vidíte,
ty se štítama jsou moji, krom teda tady toho. A ty se dlouhýma halbardama, to jsou právě Němci. A vidíte, že ty kuše tady poměrně docela dobře fungujou. A tady z druhé strany vlastně už moje druhá pěchota právě do nich tlačí. Takže ty halabardníci vlastně nejsou v tomhletom typu souboj úplně moc jako favorizování. Lučišníci se tady tak nějak snaží štylovat, aby právě střelili po mých kuších, ale moje kuše jsou mají dobrou zbroj, mají velký štít, takže moc toho tady neudělají. Halabardníci jeho tady umírají, poměrně dobře už váhají. A tak momentálně tady teda přichází ten útok na tu bránu. Já jsem si to teda dlouho nevšiml, ale budu se tomu pak útoku speciálně věnovat. Tady teda přichází už první útočná vlna, co se týče lotrinců. Právě na díru našich hradbách, já tady do toho střelím katapultem, on teda nenadělal zatím nic, no, takže nevadí, no. Michal tady do toho staví právě své pavézníky a navíc tady zatím má velice dobře postavené kuše, takže vlastně velice dobrá hra od Michala, který vlastně je mnohem zkušenější vlastně v obléacích bitvách než já. Takže já jsem tady spíš takový jako do počtu, já jsem jich odehrál pár. Ale partníci se stále drží, se podíváme, oni nahrabali 9 kilů, takže víceméně já bych za partníkama moc na ty hradby asi nechodil. Že jsou tady obklíčnutý, smáčknutý a naše muže je vlastně jednoduše pobijou. Tak, ale tady vlastně došlo k souhře, že vlastně já jsem tady po Michalovi chtěl, aby on vlastně uvolnil tu mezeru, aby jsme vlastně nechali částečně toho nepřítele dojít dovnitř. Jinak teďkon kuše můžou střílet. Jo, tady vlastně přišel ten attack order, já jsem říkal Michalovi, ať je pouze nechá na tom, na té barikádě. Dáváme tady kuše na hradby a vlastně jakmile nepřítel vlastně půjde tady, tak půjde moje jízda a tady ho vlastně chargene. Tady jsme pobili už jeho halabardníky. Co se týče mužů, tak jsme vlastně na tom byli hodně podobně, když o to, že oni měli o těch 6000, tak vlastně to bylo dobrý. Takže teďkon jedna jednotka prošla, druhou jednotkou se uzavírá vlastně mezera, když koukám, že ona utočí tady, a moje jízda momentálně už jde teda na místo. A vedu tady vlastně přímý útok na ty kopníky s pavézama. Takže bojování už plně započalo. Tamhle vlastně už momentálně v tuto chvíli si všímám, že mi vlastně tady útočí právě na tu bránu, takže já se velice rychle se snažím přesunout tady ty jednotky. Plus samozřejmě k tomu tady začíná útok na středovou sekci našich hradeb, takže tomu taky se musíme věnovat. První kopinici zdá se, že jsme je porazili, ale ještě ne tak úplně. Jinak tady to zatím docela jde. A ona ta brána padá docela hodně rychle. Až tady bude, ještě to nezačalo. Ale dávám vlastně svoje kuše opět na hradby a šermíře právě tady do toho, aby zablokovali bránu. Protože vím, že nepřítel má výhodu v jízdě. Nepočítám ten Monty Crossbowmany, to mi přijde jako úplně zbytečná jednotka. Ale ta brána vlastně velice rychle padá, už teď je na 56. A teprve teď zapínám mým kuším palbu. Takže nějaké ty mrtvé seržanti už momentálně budou na té německé straně. A já jsem se v tuto chvíli rozhodl, že teda opět vyruším právě, že
vyruším tu interakci, ale bohužel zrovna v tu chvíli tu bránu zničili, takže to chtělo o malinku dřív, ale stále tady bojujeme a moji kuši momentálně tady mají velice dobrou pozici, takže tady by neměl být problém právě se zničení těch německých seržantů. Co se děje dál? Nepřátelé útočí na hradby, my se bráníme, snažíme se do toho střelat kuší, tady já nestřílím. Michal tady vyjel na moje doporučení právě tady na ty seržanty, ale tak nějak se mu velice kouzelně podařilo jako vyhnout nepřátelské jízdě. A víte proč? Protože ve formaci tady máte další důkaz, že je to strašně neefektivní formace nepoužívat. Velký enormní nápor, už tady máme v tom i triple gold vlastně, nebo třikrát zlatě vylepšenou šok pěchotu, takže vlastně tady to bude potřeba vlastně podpořit. Ale to právě, to špatné je, že moji sražení se tady nechali unést, vyšli ven víc z té hradby, dostávám charge dozad a německá jízda má volnou cestu do města, to je veliký problém. Já na tenhle problém vlastně reaguju hodně pozdě. Moje kuše tady sice střílí a mají docela pěkný killy, ale německá jízda je ve městě, já tady mám, nereaguju, mám tady svoji jedinou šok pěchotu, která momentálně dostává načaržováno, takže moje jediná šok pěchota dostává zničeno. To tu chvíli jsem to měl pomalu chuť diskonek tomu z toho, jak jsem to pokazil, vlastně tuhletu část, ale díky bohu je tady Michalův generál, který vlastně zachraňuje celou situaci. Jsou už tady moje meče, naštěstí moje šok pěchota tak nějak drží a zablokoval mám tady vlastně tu německou jízdu. Můj generál už je na cestě, další jednotky posílám a vidíte, že ty Němci se sem opravdu hrnou. Moje kuše střelí, seč to jde, na jednu i na druhou stranu a snažíme se vlastně tady zacpat tuhletu prorobu. Mám tady svoji jízdu, abych vlastně pomohl tuhletu ucpat. Ale vidíte opět další charge do míšok pěchoty, bohužel tyhle ty kluci tu bitvu si moc neužijou, ale to, co se nám daří, je obklíčení německého generála a když se nám ho podaří zabít, tak to bude velká výhra. Takže možná přece jenom z té mé spackané situace nakonec můžeme vytřískat mnohem víc než vlastně náš nepřítel. Vidíte, že vlastně nakonec ta míšok pěchota začíná fungovat velice dobře a porážíme ty seržanty. Moje kuše tady střelí po všem, to se pohne a německý generál se momentálně stahuje, my ho vlastně pronásledujeme vším, co jde, protože ho potřebujeme zabít. Potřebujeme ho zabít za každou cenu a vlastně Němci se stahují zpátky, ale pokud se nepletu, nepadnul olej, škoda, ale vlastně podařilo se nám průnik zastavit. A stále vlastně do toho střílím a tady Němec se, podle mě ta jednotka se mu tady zasekla. On si to všiml už pozdě. A tady se právě spustil ten olej a zabil císaře svaté říše římské. Takže jsme doopravdy vytřískali vlastně za ztrátu jedných mých mečů a poloviny vlastně šok. A jsme vlastně získali skalp na nepřátelském generálovi, což je vlastně velice, velice dobré. A myslím, že teď bude přicházet právě naše jediná halopartinská jednotka, protože já ji mít nemůžu, která tady vlastně zacpe tu bránu a od té doby ta brána bude nedobytná s čele s mýma kušema. Vrátíme se zpátky. Boj o hradby stále pokračuje, kde se lotrinská šok pěchota je tady absolutně dominantní na těch hradbách, což je problém, protože ten vlastně souboj o ty hradby pomalu prohráváme, víte, že spoustu tady těch pastí už vlastně nachytalo lotrinské muže. Ale vlastně ten boj o ty hradby bychom měli vyhrát. Máme tu další pokus o zničení přední brány. Moji kuši tady jako střílí, co to dá, a za chvilku opět přijde útok, abych to vlastně vyrušil. Co se týče naší prorvy, je tu kombinace mých arménských šermířů právě s šok pěchotou právě Michala. A tahle ta
tato vlastně kombinace společně ještě tady s těma kušema, který to tady docela velice dobře střílí, tak zdá se, že dobře funguje, ale nepřítel to vidí a přisouvá svoji šok pěchotu, aby právě zabil naše kušišníky, kušostřelce. Víte, nepřítel tady přitáhl velice silnou sílu, kdyby se nám tohleto dostalo do města, tak nevím. Nevím, jak bychom se s tím chtěli poradit, ale já tady mám teda docela dost sil, ale v tuto chvíli, jak už je tady ta pas, jsou vlastně ty polármy, tak vlastně si budu moct ty síly distribuovat nebo posílat někam jakože dál. Opět tady dokonce vyjel i Michal se svojí jízdou velice hezky a čaržnul to tady. Takže s kombinovanýma silama opět odrážíme další útok na naši bránu. Ovšem teďkom přichází útok ze strany lotrinských rytířů, ale máme tady pěchotu, máme tady meče a máme tady kuše, takže budeme dál bojovat. Tady se snažíme vlastně já dalšíma mimo arménskýma šermířema zastavit vlastně tohleto obsazení těch hradeb. Já tady do toho střelím svýma kušema. Tady vlastně střelím dozad týhletý šok pěchotě. Tady se nám pomalu stále se nám tady daří ovládat vlastně tu průrvu. Tady Michalovi kuše střílí, ale ne moc efektivně. To nevadí, no. Mě zase potom... Mě ty kuše vlastně taky nějak kolikrát efektivně nestřelili, zrovna nejsou takhle na hradbách, jo. Tady nakonec je lotrinský rytíři velice dobře si stojí. A myslím, že potom tady, ano, tady přichází na pomoc vlastně další jízda, že my to pomalu budeme muset stahovat. Ano, v tuto chvíli prochází stahování Michalovy jízdy. Já tam nechávám ty meče, abych pokryl vlastně ten ústup. A za chvilku se budu stahovat i já. A kuše vlastně tady stále střílej. Vidíte, tady teda nakonec přiblížili se tady sesedlí rytíři, ale moje kuše docela neúprostně už na 93 kilech je odradili. Takže držíme ty hradby, to byl vlastně celý plán, udržet ty hradby. Takže takhle to vypadá. Když to řeknu, máme teď trošku času, když se momentálně jenom takhle bojujeme, nebo můžeme to přiblížit na nějakou bojovou sekci. Třeba tady. No dokonce tady snad i ta jízda do toho naboří. Tak samozřejmě, že naše nepřátelé oba byli Američané, takže jsme dlouho domlouvali ten zápas a nakonec jsme museli první odehrát o půlnoci a ten druhý jsme začali hrát někde v 1 ráno, že jsme skončili ve 2. Takže to bylo takové drastické potom už. Ve 2 ráno už se nehraje úplně nejlíp. Úplně už se na to nedá nejlíp soustředit. Ale řekněme, že jsme to zvládli docela bravurně. Velký ústup útočících sil, ale samozřejmě mě už tady docházejí muži, takže momentálně tady přichází další posily. Když se podíváme, jak to vypadá, tak momentálně my přečíslujeme soupeře o nějakou stovku, ale pořád tolik neznamená, protože nepřítel má více kvalitních mužů a vrhá další na hradby, takže já musím své nejlepší rytíře, to jsou moje nejlepší rytíři, právě posílat na hradby, aby s nima bojovali. Že vidíte, vlastně tuto středovou sekci vlastně v podstatě už naši soupeři vyhráli, musím uznat, že jsme trošku zaspali, že jsme tam měli rvát víc těch jednotek a nepřátelské kuše se momentálně dostanou na hradby a to je velký problém. Tady odsud už se pomalu stahujeme, ale tady se nám vlastně tak nějak jako stále daří útoky na tuhle vlastně pravou část hradeb odrážet, zatímco ten střed vlastně nám docela hoří, tam je to průšvih. Tady se nám to daří držet tu průru a stále bojujeme, snažíme se. Jo, vidíte, teďkon ty nepřátelský kuše vlastně se dostanou tady na hradby a mají krásný výhled na všechny naše vlastně jednotky. Jo, což je veliký problém. Dokonce tady velká nepřátelská chyba. Místo toho, aby zůstali na hradbách, tak vlastně se šli tady dolů. Jenže bohužel já jsem tohleto viděl a byl jsem tady připravený s mojí jízdou. I když tenhle ten první útok nebyl úplně ne tak nejlepší. Ale za chvilku to stáhnu a budu to opakovat.
Dokonce ještě do toho i Michalovi kuše střílejí. A vlastně stáhnu se, že se vám se tady další posily a vlastně budu opět útočit útokem tam a zpátky. Protože ta letá pěchota je v podstatě je odřízla. A když vlastně je dobrá a vyvíjí tady solidní tlak právě na Michala, tak tahle ta jízda, právě proto tady jízda i v těch oblehacích bitvách je tak důležitá, že v těle těch uličkách prostě ta jízda je nedocenitelná a prostě a takhle ty rytíře dokáže velice jednoduše rozjet. I když tohle opět nebyl nejlepší útok, opět jsem si tam prostě trošku blokoval vlastníma mužema, prostě není tam tolik prostoru jako v těch pozemních bitvách, ale stále vidíte, že tady se nám velice dobře daří, takže to průrvu. Je velice úzká, takže za pomocí pár jednotek právě se nám tady daří držet tu přesilu. Tady došlo opět k ústupu a opět k opětovným útoku na tyhle ty velice dobrý šermíře. Jakmile jsem je trošku sklepal, tak vlastně do toho posílám svoje šermíře, aby se vlastně s nima vypořádali. Problém bylo tady, že já jsem si tady dal šikovně barikádu. A tím pádem, abych se dostal semka, tak to prostě musím obět až takhle. To nebylo trošku nejlepší, ale moji šermíře byli čerství, tak vlastně proti těm jeho vyčerpaným by si měli relativně dobře poradit. Jo, velký průšvih tady vidíte. Michal se to tady snaží vlastně schovat k hradbě, ale ty nepřátelský kuše jsou tady velký problém. A je to problém, který my budeme muset vyřešit. Nějak. A tak nějak ideálně, že zabijeme. Tady se nám daří vyhrávat ten souboj nad seržantama. Nepřítel opět se snaží dobít střední bránu. Což opět já na to reaguju, že tyhle ty kuše tady střílejí a oni jsou opět na 97 kilech. A vlastně velice dobrou jednotku tady. Tak vlastně mají jako na dlani a střílejí. Já už aktivuju svého generála, protože právě tady ty jednotky se nám nedaří odrážet. I tady moje jednotky prohrávají, protože ty nepřátelské jsou prostě lepší. Já tady vlastně útočím na tu jednotku a i když to je takzvaně lepší jednotka než ty moje, tak ten útok jízdy ona nedokáže ustát. Ale opět jsem tady přímo nad nepřátelskýma kušema a oni to po mně střílejí, ale já rychle otáčím svého generála a útočím tady do těla jednotek, což vlastně byl klíčový moment v tom sektoru, že oni by to jinak prolomili, ale vlastně útok mýho generála tak vlastně vymáže všechny tyhle ty tři jednotky a opět nám pomůže vlastně ustálit tu nadvládu aspoň uvnitř ve městě, když už vlastně jsme ztratili nadvládu nad celou tohletou středovou částí. Se podíváme, momentálně je to hodně vyrovnaný, čísla jsou jako hodně vyrovnaný, pohybujeme se v desítkách mužů. Naše brána padla, myslím si, že, a moji muži tady opět hrdině brání, musím si dávat pozor, abych opět s nima nebyl moc agresivní, ale tady tohle to mi vyhovuje, protože moje kuše tady vlastně střílí po týšok pěchotě a vlastně řekněme za cenu mých malých ztrát já tady zabijím poměrně vysoce kvalitní jednotky. Tady se nám to stále daří a Michal tady opět jede se svým generálem ve formaci. To vypadá docela dobře tady jako u té ulice, ale jinak ta formace vůbec není účinná. No a já vlastně jakmile se nám tady podařilo vlastně vyklidit všechny ty nepřátelské síly, tak já se okamžitě vrhám s mýma jednotkama tady nahoru na hradby a útočím vlastně na ty kuše. Tady já trošku ještě stojím. Tady stojí moji šermíře přímo vedle těch kuší, tak to je docela vtipný. To není dobré, no. Tady micro opět docela brutálně selhalo, no. Ano. Tady. Stále. Trvající souboj. Před městskou bránou. To je vlastně hodně velký vlastně podíl na tom, že se mi podařilo zahnat tu šok pěchotu, vlastně hráli ty kuše. Už tady útočím na ty kuše. Tady opět jsme pustili dovnitř vlastně jednu šok pěchotu a Michal tady opět zaterasuje.
a vlastně obklíčujeme tady tu šok pěchotu ze všech stran. Já tady dávám svoje kuše na hradby a to bude vlastně konec pro další šok pěchotu svaté říše římské. Takže se nám tady poměrně dobře daří eliminovat tyhle ty velké jednotky. Ale stále tady máme ty kuše na hradbách, ale už tady opět máme i naše jednotky, takže vlastně opět středová hradba vlastně byla, musím uznat, že asi jako dějské společně s Provorovou dějištěm největších a nejkrvavějších bojů. Tady se nám podařilo vyhnat další jednotku. Němci opět se snaží, ale tady pozor, oni jak pronásledují moje jednotky, tak vlastně, tak jsou ta, jinak já je tady dál nepustím, jinak na ně střílejí moje kuše a jinak tady na ně prostě se lije žhavej olej. Takže tohleto pro nás je vlastně velice, velice dobré místo. Moje kuše tady mají vlastně přímo střelnici. A Němci se opět snaží protlačit přes bránu, kde je olej. Tady ten olej sice není tak drtivý, ale pořád je dosti drtivý. Takže tak. Máme tu i další pokusy právě o znovu ovládnutí středové hradby. Posílají se tady další posily. Tady moje další jednotka padla, což vlastně je problém, protože moje kuše momentálně tady na hradbách, které vlastně tady dost pomáhaly, už jsou na 135 kilech, tak jsou vlastně v ohrožení. Já tam budu muset poslat rezervy. Těch rezerv vlastně už... Tady mám vlastně svůj vybitou šok pěchotu. Tady mi je nabrání hradbu. Tak těch mečů vlastně už nemám tolik jako rezerv, ale když se podíváme na Michala, on má tady jednu šok pěchotu, nějaký kuše, tady má vlastně jedny ty halopartníky, co nám brání tu hradbu, ale už taky nemá tolik těch jednotek, ale opět se nám daří získávat nějakou početní výhodu. Nepřítel má tady ještě dvě kuše a spoustu jízdy. Vlastně toho jsem se já bál, aby jsme hlavně nepustili tu jízdu dovnitř, že jakmile ji pustíme, tak ta jízda by nás zničila. Takže vlastně držet všechny tyhle ty checkpointy tady dokonce trošku blobujeme za každou cenu. Středová hradba, tak vlastně opět moje jednotky ustupují a pod náporem a je potřeba vlastně poslat další posily, protože tyhle ty kuše, ono když se na ně ukážeme, tak oni mají tady 153 kilů a vlastně se jedná o velice levné kuše, takže není to nejlepší. Ovšem ale kde se nám daří je vlastně opět na té středové bráně. Tam to bylo velice dobré. Tady jsem vlastně přesunul svoje kuše, protože jsem viděl, že nepřítel si tady schovával šok pěchotu a střelili mu do ní, což je opět velice dobré pro nás. Já vám tady dám nějaký souboj tady a potřebuji se napít, protože oproti normálním, řekněme, pozemním bitvám, to tady trvá mnohem déle. Němci pomalu jistě umírají před našima hradbama. Je teda pravda, že jsme nepoužívali žádný submat na ty středověký města, protože to není v turnajových pravidlách, ale vlastně už jsou submony na ty středověký města a vypadá to moc hezky. Škoda, že to tady nepoužíváme. Že to by bylo moc hezký. Příliš velký mlejnek na maso je to tady. Ale víceméně musíme říct, že našemu nepříteli, co se týče z pěchoty, tak tady máme jedny kuše, tady máme troje kuše, jiné ještě extra halabartníky, jednu tu šok pěchotu, kterou jsem mu tady lehce poškádlil a už jenom jízdu.
Takže to vlastně vypadá poměrně dobře. Už vedeme něco o necelých 500 mužů. My tady vlastně držíme tu bránu. A Němci opět velice tvrdohlavě útočí na bránu. A my na ně nejdřív hodíme trošku oleje. A pak je přivítáme ocelí. A pár mým mužům uletěla hlava. Ale mám pocit, že je opět pouštíme dovnitř, ano. Opět pouštíme dovnitř. A Michalův generál, já myslím, že ještě bych měl trošku couvnout tou, že tady ta koordinace, ano. Nakonec ta koordinace tady byla velice dobrá. A jsem uhnul a Michalův generál. Dobře. Dobře. Zapomněl, no to je jedno. Pustíme si ten úhel odsuď. Se tady vrhá po Němcích. Neskutečně přejede. A do toho vlastně vrháme naše pěchoty. Takže Němci vlezli dovnitř, vykoupali jsme je. Jo, do toho tady ještě hnusně střílím kušema, když tam zabijím spíš víc vlastních. A odháním jízdní kušostřelce. Takže další zlikvidovaná pěchota pro nás. A pomalu ale jistě vyhráváme zpátky naši středovou hradbu. Stálo to víc mužů a vlastně zbytečně jsme ji ztratili. Tady koukám, mám kuše nějakého důvodu. Ale pomalu jistě tady ty pavézníky zabijíme. Takže další nepřátelské kuše jdou na hradby. By naší strany chtělo další pěchotu. I když teď on to vlastně vypadalo dost dobře, mám tady ještě jedna extra kuše. Já jsem se stále bál, protože i když máme 700 mužů výhodu, tak tady vlastně je 1, 2, 3, 4 těžký jízdy. To je hodně. A pokud by se dostali do měř a nějak by to dobře využili, tak se to dá ještě zvrátit. Jedna ta jízda dokáže dát 300 kilů. Oni mají 4, takže... Takže pořád jako to nebylo tak dobré. Nicméně, jednotlivé formace, moje oblíbená, právě přímo do průrvy. My to vlastně, my se na to připravujeme. Tady jedna jednotka, která to bohužel bude muset koupit. Ale máme tu připravený kuše. A necháme je vlastně vjet dovnitř a uklíčíme je. Bum. Jedna jednotka bohužel to koupí, my se na ní nalepíme a kuše by měly střílet. Takže kuše střílejí, jak vidíte, těžká netěžká jízda. On se to snaží protáhnout, ale další kuše střílí a jeho jednotka je pryč. Bohužel. Je pravda, že i když, jak jsem říkal, má ty 4 jízdy, tak je potřeba se do toho města dostat. Bohužel, a to jsme jim nedovolili. To byl vlastně celý plán. Bránit vlastně hradby a nedovolit jim dostat se do města. Jo, takže tady máme dvakrát štítovou hradbu. Kdyby se náhodou o něco pokusili. Dobíjíme tady tu jízdu. A vlastně poslední bojová pěchota kontaktní jsou tady ty halapartníci. A máme tu dvakrát tyhle ty Hennessek Infantry. Oni jsou velice dobrý, musím mrknu na srdce říct, že se dá výkon se jedná o jednak schopný kušníky, ale hlavně i o schopný šermíře. Takže tak, pořád mi tady hlavou vrtají tyhle ty vlastně jízdní crossbowmeni, které jsou stále, oni stojí asi 700 a mají na sobě 3 zlatý, takže vylepšení mají oko za 300, takže jednotka obě pomalu tady za 2000 a mají dohromady 2 kily, to je špatný. A tady jsem ještě přehlídnul ještě jednou tyhle ty Dismantin Imperial Ritter. Mimochodem to je taková raná šok pěchota, která vlastně má razítko melé pěchoty a náš úplně geniální organizátor, který si to zakáže úplně stejný vlastně šok pěchoty jako křižácky, které jsou sice úplně stejný jak ty ostatní, jako silově,
ale vlastně už nezakáže tohle. No, ale to je můj osobní pohled a nebudu vlastně ním nikoho ovlivňovat, takže tak. Jsme měli nějakého jednoho random kušníka, který se dostal dolů, protože zbytek ty jeho jednotky je tady. Pardon. A máme tu, pozor, máme tu nájezd generála. Stejná taktika, bohužel tyhle kluci tady umřou. Naše dvě jednotky jsou připravený. Naše kuše jsou připravený. Ano. Je pravda, že asi neudělají tolik ty kuše, ale střelej do nich, to se počítá. A my to tady vlastně obklíčujeme a velice dobře vlastně toho Lutrince ničíme. Lutrince v podstatě myslím si, že už neměl nic jiného, má tady trabušet. A myslím, že má tady ještě ty kuše. To je všechno. Tady... Halapartníci jsou ještě tady stále a myslím, že momentálně teď dochází k poslednímu náporu, kde vedeme o tisícovku. V tuto chvíli už by se mělo jedna, pokud by se fakt nic nepokazilo, v tu chvíli i lotrenský generál utíká, tak bychom to měli vyhrát. Velice hezký zásah. Dělal s tím trkušetem. Michal musí lépe schovávat svého generála. Můj generál tady někde je. Nevím, tady ano. Já vlastně jsem přišel jenom o tři muže. Mám na něj hezkých 170 kg. A máme tu další jízdu. Další kolo jízdy. My máme vlastně už dvakrát kušníky, které ho přivítají z dálky. A my už se tady na něho připravujeme. Tady jsou kuše pod hradbama, tak střílíme na ně. Oni střílejí na nás. Náš nepřítel se připravuje na poslední nápor. Poslední střelivo z katapultu je vlastně vystřeleno. Což vlastně bohužel jako beru jako tedy Lotrincovi to utíká hromadně. Což vlastně beru, že první co by se mělo je mě vlastně vystřelit ta munice z těch trbušetů. Minimálně to udělat vlastně jako větší díru, no. Nebo způsobit nějaké ztráty, no. Poslední odvážný útok jízdou. Jak německé, tak vlastně i lotrinského generála. Opět zastaven tady. Mícháme do toho pěchotu. Tady kuše by snad měli i vystřelit. Jemu se vlastně tady daří trošku projet. Je pravda, že jim se tady jako podaří napáchat nějaké větší schody než škody než naposled, ale už je v tom můj generál. A ten vlastně, ten o tom rozhodne. A když jsem to viděl, tak říkám, hele, teď je na čase zabít jízdu. A vpadnou dozad poslednímu útoku, který se opět tady... Vlastně kde ta oblehací bitva začala, tak tady končí. Právě u přední brány, kde jízdní kušišníci se snaží projet přes pálící olej a naši dvojitou štítovou hradbu. Myslím si, že nemají moc úspěchu a vlastně poslední pěchota, co se týče bojová halapartníci, se tady vlastně snaží prorazit. Ale naši vojáci stojí poměrně silně, mají důvod proč. A zde se vlastně jedná skutečně o poslední, jak bych to řekl, zoufalý pokus o to prorazit linie. A jak vidíte, jak tady v pozadí, jak padá olej, umírají další muži, navíc do nich lítají šipky. Tady nevím, nechtěl bych kecat, ale tohleto podle mě je náš. Uvidíme, pokud bude bojovat. Možná nebude náš, spíš ne. Tady máme posledního, už se vzdávají a Pyrrhovo vítězství. Tak, a máme tu vlastně finální výsledky. Teda je to Michal namolí dohona společně se mnou proti Willy Coyotovi a Astornuty.
Já, co se týče mých jednotek, můj generál si vede dobře, bohužel pěchota se mi nepovedla. Moje močová pěchota se vedla obstojně velice dobře. Kuše dobrý. Mohl jsem je ještě líp použít, ale řekl bych, že dobrý. A 211 na jízdě je velice pěkné. Co se týče Michala, generál dobře, navíc on tam hlavně díky jeho generálovi vlastně se nestalo to, než vlastně zemřel nepřátelský generál, co se týče Svaté říše římské. A vlastně se tam nepřátelé nedostali dovnitř. To byl, řekl bych, když teď zpátky na to koukám, asi nejkritičtější moment celý bitvy, že kdyby oni se dostali dovnitř, tak nevím, jak by to vypadalo. Jeho pěchota si vedla dobře, protože bojovala proti té nepřátelský, myslím, že šel k pěchotě. Kupínci velice dobře třeba tady, halapartníci neměli šanci si zabojovat a kuš je velice hezký, společně si s tou. Tam myslím, že tam umřela při jednom tom vlastně výjezdu ven. Co se týče Bílý Kojota, co se týče Lotrince, tak generál bohužel neměl ho kde použít. Jeho pěchota si vedla dobře, 344 to je hezký. Kopí jako pavézy byly taky dobrý. Meče, tady 17 se nepovedlo jinak dobrý. A i ostatně si vedli velice dobře. Tady generál bohužel nešťastně zahynul. Šok pěchota tady, bohužel kolikrát jsme ho nalákali dovnitř. No. Halapartníci neměli moc šancí tady se ukázat, pěchota taky. I když tady 103 kilů je hezky, tady 139. Ale tady teda Montigros Bowmanic jsem nepochopil. Takže tohle byla naše první bitva. Pokud byste chtěli i pokračování, pokud to bylo zábavné se mnou tady 40 minut bejt, tak můžu ještě udělat pokrytí té druhé bitvy, kde jsme se vlastně to prohodili a my jsme útočili a oni bránili. No, ale jinak to bude teda zatím všechno, takže všem, co to dokoukali až sem, přeju krásné pro mě odpoledne, pro někoho ráno, pro někoho večer a u nějakého jiného středověkového dobrodružství. Zatím ahoj.